2-3 metre, aj 3 je ideálne. Jsou docela kecá, no. S těma metrama. Nevadí, to je trénink, skúšame to. Keď striedate zo špice, tak je ideálne fakt možno na 2-3 sekundy z 0 W. Nech rýchlejšie preletíte balíkom. Jo, a na konci trošku vyšpurtovať. To je ideálne. Ja som si to teraz všimol, že ak iba zvolníte, tak je to pičovina. No, úplně vypnout. Áno, áno. Na 3 sekundy, možno. Zkusi to teďka, prosím to zkusit, jak to bude vypadat. Áno, áno, veď trénujeme to. Když tak pojďme zkusit každý 30 vteřin, ať nám to odsýpá. Hej, poďme. 30-40 sekúnd, poďme. Začíname. 10, jo, dobrý. 5, 4, 3, 2, 1. Jo, jedu. Perfektné to je super. Ešte dvakrát sa potočíme a zvýšime vaty. Tak 10, jo? Si dám. Tak pojď. Jdu. Tak 10. Perfektné to je, dobre, super. 21, 40. Idem. Taková amatérská chyba. No, ty jsem nějaký rychlej, ty vole. A tahle moje vzdálenost zatím prvním, to je ještě absolutní hák, nebo už to je moc daleko? 3 metre zhruba si drž. 3 metre. Už zvolni. Většinou to máš také napsaný. 5 sekund. 4, 3, 2, to už se vždycky musíš přiblížit, hele, Peťo. Když řekne 1, už musí být za prdelí a už musíš jet. Nejlépe. 3,5. 3,5 až 4. Když to řekne 1, tak už bys měl mít 5 sekund, 3,5. Áno. 5 sekund do konca už šľapte. Šlapat prostě dřív ještě, než to řekne. Že 1 minutu do těch 16. Ne, rychlej, po 30 sekundách. Tak kolik máme tedy? Ešte 10 sekund a striedaj. Máš tam za čas? 10 vteřin střídám. Za 5. 4, taky už nešlap. Na 3 sekundy vôbec nešľap. Poď. Poď. A mňa sa drž. 2-3 metre. A když takhle se pojede do kopce, tak by se mělo přidat trošku ještě, víš? Áno. Ale zatiaľ skúšame iba rotáciu. Reset. 5, 4, 3, 2, 1. Ideme zjazd.
Ajajaj. Petře, 10, jo? Aha. 5. Zvolňuju, jo? Ale jen jsme se trošku tam no. Nevadí, to je zjazd, to nerieš. Zvýšíme vaty na 4,5. Áno. Povoľ si, Petr, prošl. Nešlapal. 2-3 metre. Tak 10. Dobre. Idem. 4,5. Kolik vteřin? 30 sekúnd, ja ti poviem. Třeba je po 20, hele, ať to je rychlej. Ať se prostě rotujeme, ať... Přesně. Já už mám 2 hodiny po tréninku, ty vole. Já už nechci. Ešte zjazd. 10 sekúnd. A už začni. 5, 4, 3, 2, 1. Jsem rychlej moc, sorry. Nevadí. Tak si to rozjede. Vole, to se teleportuje nějak ty panáčci, vole. No právě. Protože já jsem se celou díval na tebe. My tlušťosti jedeme strašně rychle. Z kopce. Za 10 vteřin střídám. Dobre, super. Za 5 a už nešlapu. Naši, ty vole, je to špatný. Ajajaj. Co pak? Když Lebo hele, Petr když má tam- slabšie vaty. No ne, jako říkám, já jsem se díval celou dobu na zadek tomu. Máme mezeru. A najednou se tam zjevil ty a pak byla díra. Čekáme? Nie, Asi jo. poď. No my dojedeme. Tak 10, jo? Dobrý. 5, Už jedu. Karel, vypni si zatáčanie, Ale nemám, já ho mám vypnutý. lebo lietaš pred nami. Mám to vypnutý, Dobre. to říkám. Tak 10, jo? Tak, pojďte. Potom cez tento gravel budeme musieť ísť zase rýchlejšie. Do budúcna. Tak 10. Já. Idem. Jsem nejblíž. Počkej, a když teda tam někdo chytne při závodě díru, No to je blbý, no. tak musíme hlásit. Pizza musí povolit.
A asi může zase přidat, když tak asi, jo. Přesně, přesně. 10. Pět, 4, 3, 2, 1. Pičovina, vole. Já se všechny střídám. Jo. 5. Deset, jo? Jo, 5, 4, končím. tak 10, jo? Pět, střídám. Co? To je trošku zpomalit, když se nechce závodit. Dobre, Já jako mám dneska reggae, jasné, vole. jasné. Ako ide nám to, sme perfektne. Tak idem iba 4-0. 3,5. Dobre, do 4. Do 4, no. To krásně model dneska. Desať. 5, 4, 3, 2, 1. Deset. 5. To není možný, ty vole. Protože ty sjezdí mi dělají problém, hlavně to vůbec nejde. Potom si to zanalizujeme. Ja to vidím všetko. Deset, jo? 5, 4, 3, Jedu. Prošlo povol. Já nešlapu už 5 vteřin. To má se trvat už. Pandulák šlape, a ne?
10, jo? A zase z kopce se to stalo. 5. Pojď. Jo. A jo, vím. Ty si sleduj rýchlosť, iba. Keď už sa blížiš, tak zvolni skôr. 10. A natiahnite sa viacej. Radí mě taky furt předjíždí. A teď jsem si tě splet, dělal spát. Hej, líp mi to jde za Milanem. Ne. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Jo, taky nemá vyhnutý kontrol, ty vole, podle mě. Taky průser. Pak je lepší třeba vypnout ten kontrol, aby... Áno, No jo, to já mám zapnutý, vole. Jak jsem měl trénink, tak ho mám zapnutý. Dá se to zajistit teďka vypnout? Asi ne. Bo nevím, co to udělá. dá. Ale zastavíš Dá, se jo. na chvíli. Cože? Před, Zastavíš? Zastavíš. No, to nechceš. A jak se vám projíždí. Jo, Kávička. Je tady jeden kopec, tady z toho. Áno, tento budeme musieť preletieť. Deset. 5, 4, stále. Jdu. Deset, jo? Petr Minažik, trošku šľapni, ideme dole kopcom. 5. Pojď. Tak kdo by to byl řekl, že se nadřu z kopca do kopca, ty vole. Tak si přijej 20 kilo. Poťahni dole kopec ešte. Aj tu už není dole kopec. Dobre. Dobrý, tak 10, jo? Ještě kdyby to vyšlo ty z kopce na to nejtěžšího, to bylo nejlepší. To není dobre. Idem. Ale zase to jede rychle. Ale Petra utrhneme. A musím jet o kilo, teda o watt na kilo víc, jak vy, z kopca. Je to možný, no. Tak. To je super, to je krása na vás pozerať. Dobre, ideme do finišu. 5 W na kilogram špica. 10 ahoj. sekúnd. Dobrý, seš 4. 5, 4, 3, 2, 1, poďme 5-0. Ještě.
Ale nie, srandujem. Nie, srandujem. Áno, tak to sú blbý stany. Ja som myslel, že sa končí v centre. Já bys vyšel dlouhý finish 5 kilometrů. 5 kilometrů ještě. Kdo ví, jak máte Prepáčte, vyhrát? moja chyba. Ten zrychlil, ten tam nechal díru, vole, zase to lepím. Vrští. Prepáčte. Karle, předjedeš mě, nebo? Jo. Prečo počúvate Ale kokotiny? Pět. Jo. Ešte si povol. Musím. Ale včas začít asi, protože se mi stalo dvakrát. Jsem přestal a já jsem jim mezi, musel jsem tam 500-600 W házet, abych to dojel. Áno, musíš tak asi. Já si myslím, že tam to záleží jako na typu jezdce, jo? Že pro mě to třeba ty sprinty nejsou. Takže za mě třeba lepší Dobrý, jedu. držet ty vatíky a není tam pak takový rozdíl v rychlosti. Jasné, jasné. Samozrejme, už si to odhadnite, keď sa točíte. Prejdete dvoch pretekárov a už začnete pomaly šľapať. Přesně. To je iba o tom sa naučiť. Niekomu Jasné, to jo. stačí úplne na konci, niekto musí skôr. 5. Pojď. Tam najel, ty vole. Hlavne keď sa aj takto zídeme do gule, tak nepanikárte. Je to dobré. Asi vždycky je rizikový to střídání, no. Jak se nestřídá, ta lajna je super, pak jak se střídá, často To je vždycky, to no. ty ze zadu hodí dopředu, slyším. No, když jdeš z kopce a jdeš stejný vaty, tak jo, no. Prostě když Jdem. jdeš z kopce, tak prostě úplně přešel šlapat, no. Teďka třeba vůbec nešlapu. Tak potom ty špice budou asi další, že jo? Tak pak bude se využívat víc toho draftu. Protože přesně. Dobre, Ešte jdou to doriešime potom. Poďte. Když šlapeš z kopce, tak ty ostatní fakt ještě minimálně šlapat. No vůbec třeba. Ale jako odhadnout to, je to těžký. No, jako mně se to nevyplácelo právě, jak mi to nejde. No, ty z kopci ne. No, 10. 5, 4, 3, 2, 1. No, mi tam radím pošle 7, ty vole.